Vítejte, vítejte. Naše město je velké a krásné, ale měli jsme minule velký problém, takže těch velkých věcí je tady víc možná, než bychom chtěli, ale už jsme to rozlouskli. Jak to teda je s tou progresí? Ono totiž, to co nám tady dávalo tu pokutu za neexkluzivitu, minus, teď je to 87, to totiž znamená, že ono by ta hra chtěla, aby my jsme se soustředili maximálně na jednu, možná by se dalo dvě věci z těchto tří, jo, buď to na království, na duchovno nebo na dělnictví. A když se věnujeme všem třem tak nějak současně, tak se to navzájem se to nějak jako nemá rádo a pokutuje. Takže my bychom se chtěli nějak soustředit na něco konkrétního. Jo, tady ta společná cesta, to se odemyká jako všechno najednou, to je v pohodě, tady se nám daří to rozšiřovat, co tady nemáme. Aha, peníze nemáme, to je klasika. No, takže já jsem si říkal, že tady v království už si nemáme moc co odemknout. Tady je zbrojařská dílna, to by se nám hodilo, ale dá se bez toho žít. Kamenná hradba taky zatím nepotřebujeme nějak dramaticky a nějaký privilegia. Zatímco tady v dělnické cestě máme privilegia, co je tady kamenná architektura panského domu, ale tak to hnedka rovnou si koupíme. Dodatečné zdanění, ale je tady hlavně tohleto. Vzájemný negativní vliv dělníka království nádhery je snížen o 50%. Sakra, to jsme si možná měli pošetřit, ale to nevadí, my tady pošleme, aha, tak on je teďka zrovna někde, ale potom ho budeme posílat, získávat ty správné tady ty bodíčky, jo. Takže budeme investovat do dělníka, chtěli bychom investovat do toho duchovního, aby jsme ten vliv tady si získali a tady, aby jsme taky odemkli si refektář, pokladnice, nemocnice, kamenný kostel, včelařství, to bychom všecko chtěli, tady je toho spoustu a někde tady je taky, ano, tady to privilegium, zase, že to ten negativní vliv, ten postih, který tam dostáváme, takže by nám to mohlo nějakým způsobem snížit o 50%, což je, prostý občan odešel, už to děláš, prostý občané. Teďka budu muset zase někoho povýšit. No, takže tím jsme tak nějak jako pořešili ten hlavní problém, který máme, částečně samozřejmě, protože vidíte, že ten vliv je stále negativní a hodnocení je stále negativní. Že bude muset ještě zvýšit duchovní nádheru a to v podstatě znamená, že bude muset nadále asi rozšířit náš klášter, aby jsme tu nádheru získali, když už vím, že jsme to dělali minule. Tak to nevadí, my jsme si tady odemkli aj něco nového, co jsme si tady odemkli nového? Jo, já už vím, my jsme si odemkli, a to je paráda, my jsme si tady odemkli něco, co je mistrovská léčivá zahrada. A to bychom určitě postavit chtěli. Takže to je skvělá zpráva. Takže my teďka musíme jenom najít tu správnou budovu. Klášterní skriptorium, klášterní zahrada tady a tu klášterní zahradu nějakým způsobem teda rozšířit. Tak bysme tady udělali rustikální sál, jo, to je mimo příliš daleko, aha. Tak začneme tím, že postavíme tu mistrovskou zahradu tady uprostřed, tady přímo uprostřed bude, jo. Je na to potřeba něco speciálního, královská pergola. Mřížový plot, pergola Sun Vines, aha, takže bude to opravdu hodně pěkný teda, to je víc než jistý, takže bychom tomu takhle tady dali takhle plotíky, dobrá, dva nově příchozí, já si to jenom kliknu, abych je nestratil, protože je budu potřebovat, jo, už se vracím zpátky tady k zahradě, doprostřed dáme takhle fontánku, nějaké ty krejčovský sazeč jazyka, vonavé listnaté rostliny jsou vítaným doplňkem. Je tady něco, aha, ono je to asi úplně jedno, co tam dám. Jde jenom o to, aby to hezky vypadalo, ta zahrada. Takže to zkusíme udělat trošku souměrné. Tak, OK. A teďka jsme to rozšířili, takže by neměl být, ty brďo, tady toho je už docela hodně, že by neměl být problém sem dát. Proč je to zase příliš daleko, když stavím? Zvláštní. Zkusme teda možná v rámci tohoto tam umístit ale co? Rustikální dá příliš daleko. Takhle, hele, umístíme tohle sem, tím si rozšíříme to pole dalekosti.
když to tak řeknu, tak dáme velkou budovu takhle. Počkej, dalo by se to možná připnout, dalo by se to připnout velkou budovu. To bude všecko v podstatě patřit do té zahrady. Já vím, že to tady takhle jakoby přeruším, ale to je cíleně. Tady bude budova s galerií. Tak, to bude všecko patřit té zahradě. Tady uděláme nějakou bránu dovnitř. Bude to stát hodně, ale budeme rozšiřovat pomalu ten klášter takhle směrem dozadu. Zvonici tam nepotřebujeme a nějaký dekorace, tak třeba tady ještě můžeme takhle lupnout nějaký lavice, aby si tady mohli sednout do zahrady mniši a pokecat si o nějakých důležitých věcech. Tak, super, postavit. Výborně. No a máme nově příchozí a my bychom přemýšleli jsme o tom, že bychom ještě rozšířili vojáky. 14, ukaž. Pošleme je na misi. Momentálně, aha, doprovodná, vojáci se vracejí. A úspěch! Co mi přinesli? Vosk, ten bychom chtěli každopádně. Obtížná, připravit jednotky. Máme tady částečně vycvičený, ty brďo. Aha, a máme tu nějaké zraněné aj vojáky. Budeme muset počkat, až... budeme muset poslat prostě na snadnou, no. Jinak by se mi vrátili prostě pomlácení a to já nechci tak extrémně poslat jednotky. Dobře, takže to jsme pořešili, no a... teď si tady postavíme, ukaž. Chýše lovecká tady jsme postavili, takže potřebujeme tady lovce, to je dobře. Máme označené území. Lovecká zóna nemám. Já jsem tady totiž viděl, že je tady spoustu těch prasáků, tak jsem si říkal, že lovecká chýše by tady nebyla úplně od věci, takže jsem ji tady postavil. Takže super, to funguje jak má. No a teď mě zajímá ten rychtář, jestli už je zpátky. Ne, není, takže si na to budeme muset chvíli počkat. Počkáme, až se nám tady postaví klášter a doufám pevně, že si něco tady konečně, až bude větší nádhera, odemkneme, doufejme. Hele, počkej, bednářství anebo svíčky. Kolik máme peněz? 200. Svíčky za vosk, ale my nemáme vosk. Kde získáme vosk? Za prkna, železo, nástroje. Vosk bude určitě v té duchovní té, že jo? Včelařství, jo, med a vosk, jasně, chápu. Takže, teď mě zrovna o ty peníze pomalu, ale jistě mizej, no. Hele, dobrý, vybrali jsme nějaký daně, tak tady využijeme teď ten prostor, který nám tady vznikl a svíčkařství teda vyrábí vosk. Sakra. Já jsem měl kliknout na to bednářství, ježiš, já jsem popleta. No ano. Váš richtář se vrátil z diplomatické mise a získali jste 10 duchovního vlivu. Ano, to potřebuju. To přesně potřebuju. Počkej, jaký ten vliv jsem chtěl získávat. Já jsem říkal, že duchovní, ale nechci tady něco odemknout v tom dělnickém ještě. Tady máme to hodnocení 32 a my bychom velký sál, hospody, ne, potřebujeme opravdu to duchovní. Ono nám to konverguje v minus k minus 25, ale já až tu nádheru získám lepší, tak to bude zase v pohodě. Získejte vliv z jedné nemovitosti. Tak, běž na to. Dřevo pro biskupa. Chce postavit kaple, chtěl by něco jako dřevo. Ukáž, za 15 dnů bychom měli naakumulovat 200 dřeva. Aktuálně máme 27, a jak to, že tady mi to ukazuje 83, aha, výroba, výstup 56, kapacita 27, ale to by šlo, podívej se, 10 těch duchovních vlivů a 300 peněz, možná kdybychom vypli, pili, že by to šlo, já to vezmu, ale teďka teda musíme tomu trošičku pomoct tím, že vypnem pilu, to nejde to nějak vypnout, náklady na údržbu funguje dobře. Jo, tady pozastavit výroba a musíme se ujistit, že máme dost prostoru na dřeva. Tady máme teda kapacitu 21 a 6,
To úplně nestačí, budeme potřebovat ještě pomoc. Tady máme, koukám, skladiště mramor, tady je nula, takže to na chviličku přepneme na dřevo. A sudy zatím nemáme, takže dřevo a let's go, let's go. Takže nový příběh, teda OK, pochmurní vesničané, kvílení větru, mají pocit, že straně zapomněli. Proč? Tomu moc nerozumím, však obchoduju, ne? Obchoduju. Tak, tady jsme dali postavit, teda jsme to změnili na to bednářství, takže ty sudy už začínáme trošičku, no ještě nám tady chybí nějaký věcičky, ale začali jsme teda sudy a ono nám to bohužel teda nekonvertuje moc k té duchovní, k tomu vlivu, ale konvertuje nám to k tomu dělnictví. Máme náhrada 77, tady máme 81, to už ignorujeme, a dělník náhrada 129 a máme 50 dělník hodnocení a vliv, jo, máme vliv, takže si můžeme odemknout tady vzájemný negativní vliv dělnické a duchovní náhrady o 50%. Tak, takže teď nám to bude konvertovat krásně k 15 a tohle máme 33, to je zajímavé. Ale nemáme teda hodnocení a duchovní. Čověče, my to totiž nemáme, jasně, já to musím dát jako privilegium, jsem já to ale trubka. Takže vzájemný vliv o 50%, šuptám s tím a ještě můžu jednu věc. Ještě tady vzájemný, aha, já to tady mám dvakrát, jo. Vzájemný negativní vliv dělníka království a vzájemný negativní vliv dělník a duchovní, aha, tak to je fajn. Takže to si tam všecko nastavíme a teď? Hodnocení 4, výborně, jsme se dostali do plusu, no to je neskutečné. Tady máme 89, no tak to je krása a vliv nám konverguje ke 40. Tady to dejme tomu a tady teda nám to konverguje k 10, takže se dostáváme do plusu a vidím, že je i edikt, ale aha, žádný nemáme. Hej, tak to je pecka, tak konečně nějaká dobrá zpráva, takže tady ty privilegia si myslím, že jsou jako must have, že prostě bez toho to úplně nejde. No a teď teda by jsem chtěl tlačit samozřejmě na to dřevo a já si myslím, že bychom to mohli úplně v pohodě dát. Zrychlíme si to na trojku. A nevím, proč to mám teďka zpomalené. Ty brďo, takových nových lidí. No super, hele, potřebuju nějaký sudaře. Sudař? Bednáře, ježišmarja. Co je? Aha, já je musím povýšit. Je sprostý a já nemám peníze. To je dost prostý. No, ale dobře, hele, pohnuli jsme s tím, jo, jen jsem vám chtěl tady ukázat, že jsme s tím pohnuli. Máme už hotovou svoji exkluzivní a luxusní luxusní zahrádku, takže vidíte, že už to funguje, klášterní zahrada, tady jsme navíc zaměstnali další 4 mnichy, takže jedeme bylinky jako na drátku a ty se mi daří i prodávat, mám takové tušení, jo, bylinky, hele, taky chám prkna, no, tam teď trošku budu mít sklus, ale to nevadí, a chmel se mi daří prodávat, takže to bychom mohli možná udělat ještě jako jednu chmelnici klidně, ale na to bychom se tady napřed potřebovali trošičku vykácet ještě. Co je tady, proč tady, a tady nemám, mám tady loveckou zónu, ale myslím si, že by nemusela být klidně ani tak velká. Takže my to tady trošičku zredukujeme, tu loveckou zónu. A necháme to tady vytěžit. Hele, tady se mi udělala nová cestička. Tak, tohle to všechno musí jít pryč. Je možné vyslechnout novou radu, to nevím, jestli chci. Propagační akce v klášteře si vede. Klášter si vede dobře, novicové se věnují víře. Můžeme povýšit na mnicha za rukopisy, ale ano, zahájit a úkol. Ano, ano, to je úplně v pohodě, hele. To zmáknu, jestli už mám penízky. Otevřít seznam a to bylo někde tady dole. Ano, to stojí nějaké rukopisy, nováčky, povýšíme na mnichy. Tak, máme radu hotovou, hele, musím šetřit. Rukopisama už nemám. Vojáky povýšíme, to je zdarma. A tady potřebujeme ty bednáře, takže bychom povýšili, no aspoň jednoho, vidím, že navíc nemám. Ukončit povyšování, pojďte na to. Bednář, let's go. Aha, počkej, to musí být občan, ježiš, to musí být. Musím povýšit za 100, ty brdo, tady všechno chce peníze. Tak, už máme 200, ne, ještě ne, 174, dobře. Tak jo, takže to je super, takže jediné opravdu, co mi chybí, škoda, že nemůžu prodávat křemen, toho mám spoustu. Můžu prodávat chmel vlastně prodávám, bylinky, chmel prodávám, bobulový vývar nikdo nechce, 203 mléka, mléko taky nikdo nechce. Ukáž, podíváme se na obchodní cesty,
No jo, mléko by se zkazilo, tak musíme z toho mléka vyrobit sýr. Myslím si, že sýr. Kde pak je sýr? Hele, sýr už bych prodal za 4 zlaté mince, což už jako není úplně marný. A nový příběh, bojím, bojím. Hele, už můžeme? Ne, ještě máme, ještě potřebujeme trošku naskladnit. Tak, přebytek. Dřevo a kámen, vesničané se dívají na přebytky a žasnou. Bude to kostel, pevnost, krčma. Bonus štěstí 10% pro vesničany. Hele, přebytky máme. Máme taky přebytný. Ty páprdy, jediné, co nemáme, jsou peníze. Váš rychtář se vrátil z diplomatické mise, získal 10 dělnického vlivu. Výborně. A dřevo biskupovi už. Aha, počkej, já jsem to někde spotřeboval. Ako, no, snad to tak 5 dní, ale zaberte, kluci, zaberte. Potřebuju to tady naskladnit úplně na bomby. Na bomby, na bomby. Tak. A já tady zatím udělám tu novou chmelnici. Aha, počkej, tady je. A takhle, hele. Nakreslit pole. A my bychom to pole takhle přesunuli sem. A tady bychom ho takhle ubrali, jo. Tady bude totiž ještě jedna chmelnice, jo? Sorry jako John Deere. Tak. Tady bude nová chmelnice. Musíme to najít. Produkce jídla. Mám to prodávat. Chmelnice. Tady, výborně. No a my teda bychom mohli dál tady odemykat, že hodnocení máme fakt dobrý, ale chybí nám teda tady ty mince, takže pošleme a budeme zase získávat teda ten dělnický vliv, protože to vypadá, že tady jsme teďka fakt jako na tom nahoře hodně, i když nám to samozřejmě tady bude dávat nějaký mínus, ale to nevadí, tady budeme muset stejně na to chvilku čekat, takže bychom si potom mohli odemknout velký sál, kuchyně, hospoda, daň, schovány, samý dobrý a libový věci. Sýrárna už jede, už mě tady míchá chlapec, ještě ti tam pošlu posilu. Mám, dobrý, mám. Takže dva sýraře, ty brďo, ten to míchá. Ristupije, tu je kára, ten to rije. Takže sýr je dobrý, tím se zbavíme těch přebytků mlíka. Až 190 přebytků mlíka, no jasně, by nám stejně akorát skyslo, tady nám to kysne, když to přetavíme v sýr a uvidíme, snad se nám podaří ho prodávat, no a samozřejmě nesmíme zapomenout, rozjet už pily na plný obrátky a ať můžeme to zase prodávat. Máme tady, čo, máme přebytky kámen, takže bychom mohli postavit, ne, porazit ještě kamenickou dílnu, protože ty hladký kameny se mi daří prodávat, takže tady mám kamenickou dílnu, ale stejně to on to nějak nestíhá. Takže produkce surovin, kamenická dílna, takže bych se nebál tady ještě takhle přidat jednu. Doufám, že tady bude moct kolem toho chodit. Dobře, to je v pořádku. A co ta chmelnice? Aha, dobře, to se teprve staví. Tak jo, tak teď za chvíli půjdeme počkáček. 532 peněz, to bych jsem tam ještě neměl, stačí chvíli čekat a šetřit a dokonce i ten vliv nám krásně už tady konverguje ke 40, takže máme 29 a můžeme trošičku něco utrácet, máme tady možnost kuchyně hospody, což je docela dobrý, vyráběli bychom nějaký jako jídlo z kance a sýra, takový kanec zapečený se sýrem, co je tohle, daň z kováren, to mě tak nebere, tady máme nějaký nový privilegia, to je všecko hezký, ale my už tam máme, že jo, odemčený určitý. Takže myslím si, že velký sál by se mi hodně líbil a máme tady tu kamennou architekturu panského domu. Což dohromady by jsem chtěl využít k tomu, protože podívejte se, tohle je prosím pěkně můj velký sál. Ten se teďka skládá tady z těch domečků, které už jako nějak jako není to už co to bejvalo. Tak já jsem si říkal, že bychom mohli udělat sál novej a že bychom ho zakomponovali vlastně do toho hradu. Tak jako už teďka tam máme zakomponovaný, co je, začalo pršet, no to se stává. No, ale hezky tady cvičíte, kluci. Možná víc figurín, ale já nechci do toho království, do toho hradu teď samozřejmě investovat, protože tady ten vliv, tady to hodnocení teď nepotřebuju. Takže místo toho, než si jenom kliknu takhle, aby mi neutekli zas kluci. Takže místo toho si postavíme nové panské sídlo. Tak, a pak to nějakým způsobem připojíme. Takže bude to, aha, počkej, rychtářovo sídlo, již umístěno, velký sál, již umístěno. Aha, tak počkej, tak zničit, tak já si to teď možná pauznu. A velký sál, můžu já tady nějak změnit? Ano, můžu, takže já bych z velký sál změnil na
na pokladnici. Čímž to Richtářovo sídlo to zůstává, to je takový malý, dobře, sídlo výběrčího daní, to je v pořádku, ale velký sál teda přesuneme jinam a přemýšlel jsem, že tady ten domeček, tady ten malej takovej nějakej, ne, ten bych úplně popravdě řečeno odsud asi vyhodil. Tak, zničit, ne, nelíbí se mě už tady, jo, myslím si, že už to jako jsme trošku překonali. Tak, tady ty ploty tady můžeme nechat. To tady trošku uvolníme, no a uděláme teda nové, jak jsme si slíbili. Hele, teďka nemůžu povyšovat, protože nemám rychtáře, nemám velký sál, ale to se napraví všecko. Tak, velký sál a teďka už tady mám právě tu, ten kamenný průchod, kamenná síň, jo, předtím jsem měl jenom tady tu rustikální směšnou nebo dřevěnou síň. Teďka už můžu mít, no to není moc velký teda, ukaž, co je tohle. Kamenná terasa, kamenná kancelář, aha, zajímavý teda, jo, chápu, dobře, to můžeme tady klidně takhle dát, kamenná síň, bude tady, tak, dobře, kamennou síň tam dáme několikrát, zrušit, tady je kulatá věž, ona je teda dost malá, jak to bude vypadat, ale jo, dobrý, je tam, takže bychom dali ještě jedno takhle sem, takže by byly tak nějak plus minus stejně velký, no, takže se s tím nedá si vyhrát, dá se s tím tady vyhrát, tak a kamenná terasa bude tady nad tím, nad, a no, já bych to udělal ještě větší, beru zpět, hele, uděláme to, tohle to dáme sem, dáme takhle za to. Ne, vedle toho. No, trošku se mi to tam kreje, ale to nevadí. Možná, kdybych to, můžu to, můžu, výborně, takže takhle. Ty brďo, kolik to bude stát? 303 kamene, 194 hladký kámen, 160 prk na 99 nástrojů, zlatý mince a chybí mi interaktivní poloha. Jo, to je ta šipka, kam mají teda přijíždět ti poslové, když náhodou přijedou. No a logicky by měli samozřejmě přijet tady ke dveřím. Tady ten chlívek, nebo co to je, aby se mohli si tady ubytovat koně, když někdo přijede, to se samozřejmě hodí, vedle sebou válet nějaký sudy. A máme tady ještě teda vesnický stromy, tady máme, ale dáme sem takhle nějaký jako lavičky pro návštěvy, jedna, druhá, tak, a vlajky, nechte vlajky vlát, máme, jde to někam pověsit, to nevypadá, že to jde někam pověsit. To jde asi jenom na ty hrady, takže to sem dávat nebudem. A tím pádem asi poslední věž sem a tím jsem skončil. Tak postavit, bum, ty kráso. No tak tohle bude na dlouho, dáme tomu samozřejmě prioritu, ale než schromáždím všechny tyhle ty věci, tak to samozřejmě chvíli potrvá, ale myslím si, že to bude krásná část hradu a pak to tady v podstatě jenom propojíme nějakýma pár domečkama. Jo, tak na závěr, dobrý, ukážem si to až příště samozřejmě, no, to bude jako na dlouho.